než ten kreativní den teďka, to vystoupení té necelé denní práce vás všech, ještě bych poprosil o Jonáška, bude hodnej. Nám tady zpíval jednu písničku. A ještě okolo pachat ten Vašku. Podám. Tady váš bude nejsi. Tady, pojď. Znáš to aspoň? A vydal originál té písničky od Valdy Matušky a myslím, že můžeme... Jony, pojď na to. Zástupy šly za štěstím, chátrají ti bohatí, z víru, že se vyplatí, jít a hledat Eldorado, zbavené vší bídy člověčí. Jít a hledat Eldorado, kde je láska, míra, bezpečí. Ta horce té utěčí, dávno už je nebezpečí. Spíš než zlatonosný štít, nám teď rozum káže jít a hledat Eldorado, zbavené šíby člověčí. Jít a hledat Eldorado, kde je láska, míra, bezpečí. Na prsa, prosím! Staví se na vejcích. Ej! Já má původní myšlenka byla, že arbitrum elegantieri nějak bude hodnotit, ale to se nedá hodnotit. To prostě nejde. Já jenom bych chtěl poprosit, jestli může přijít mezi nás a říct... Můžu. Já jenom prosím, když stáváš, staví jak ženská snauta, lidi bylo hodně vidět. Dobrý. Co nedíve, ne? Já bych chtěl, jestli řekneš nějakých pár slov. Řekneš nějakých pár slov v závěrech, to ukončíme. Díky. Ne, ovce.